Tohle je moje klávesnice. Myslím si, že vypadá a zní hodně dobře. Poslouchejte. No ale já jsem se rozhodl, že si ji trošku vylepším, takže jdeme na to. OK, všechny keycapy jsou tady, ještě trošku vyčistím. Tak, to by mohlo stačit. A teďka budu muset sundat tady tohle, to už bude trošku těžší. Já se tady tím, takže mi držte palce. Konečně mám hotovo, s vámi napište do komentářů, kdy to znělo líp, jestli teďka nebo předtím. OK, jdeme to zkusit.